Díky za lekárničku, frére. Ale já jdu, tady hodím tu, no ne, vyhodím tu retu, ok. Já jdu nahoru, pro ty náhradní díly a on nám otevře nějaký věcičky. No, ale bejt nahoře, není to tady? Dole právě? Mám to, už mám. Jdu k tomu klaptrápovi a snad nám dá dobrý zbraně. Ještě lepší potřebujem. WTF. Tam cva. Příští nosné kapacity. O. Oh. OK, tak co nám to dá tady? Tak jsem čekal, že to bude lepší. Holy shit. Jo, já si můžu dát lepší štít, ty vole. Tady 203, jestli chceš. Počkej, tady je fire brokovnice, tu si dám. Si dám. A. O, v pohodě. Tak. Takhle. OK, v pohodě, dost v pohodě. Tak. Proč je tady pořád ten vykřičník? Klíč od dolu tady někde je. Tady někde klíč od dolu. Jaký vykřičník? O čem to furt to mluvíš? Nevidíš na minimapě ten vykřičník? Ne. Tady někde nějaký klíč od dolu. Tak počkat, nic. Ale ten je na objekty, to ne. Jo, v pohodě, já že tady pořád vidím vykřičník, ty jo, na té minimapě. Tak jo, jdeme tam, jdeme si pro bosíka. Jo, věci. Na prodání dobrý, že? O, spousta bedínek. Spousta prašulí. O. Největší bednu tady se zbraněmi tady nechá. Já jsem, máš ještě nějaký místo, já jsem plnej. Ale nemáš náhodou v inventáři třeba vylepšovák na inventář, já jsem právě měl v inventáři. Jo, už jsem ho použil. No tak teď toho pobereš trošku víc, já že ten, ale už jsem něco sebral, takže to pak prodám. Jo, tady byl ten štít, ne? Jo. Tak kde seš ty degeš, ty vole? Tady. Haha, nailed it. Tak jo. Dancing! No to ti jebe, ty vole, čum takovej, ty kokos, tak ten jede jiný bomby. Dobrý, už se zasek. Ale jako dobře se točil, neříkám nic.
Počkej, počkej, kam jdeš, kam jdeš? Tady jsou taky ještě nějaký dveře. O, oh, bedínky krásně, viď? Hermel otevřel krabici. Jak to pět? Dvě krabice? Tři, ještě tady jsou. Ti jebe. Akorát nevím, kudy se tam dostanu. Kam? Jo, tamhle dolů. No, já skočím třeba takhle dolů a otevřu jí. Nějaký náboje, no. Tam se nějaký... Takže jdem na něj? Počkat, tady je tak nějaký vchod. Aha, tak to nic. Lol. To je Boris. Ty taháš, já heču. Já zase hodím turetu. Ona něco udělá taky. OK. Je jinak v pohodě? Co ti jebe? What the fuck? Nový level. Pohoda. Holy fuck. O, granáty! Opa, granáta! What the fuck? Já mu dávám nějaký damage. Nestačilo to, no. Co si budem? Jak moc zbejváte, jo? Ale méně než čtvrtka. OK. Tak já zase hodím turetu, to nám pomůže. Lol. Nic moc, prachy. Jako tady máš nový raketomet. Jo, no. Cože máme dělat tady? Lol? Joha! Dobře ty. My si jdeme podhoře dostat do dolu. Nic to stojí mezi tebou a Sledgem a oba jsme o krok blíž k Valtu. Věřím ti? On mi věří. Okay. Slyšíte ty buknutý zvuky? Ne, úplně to podzemí. Oh shit, jsem se trošku ztratil.
Jep, už tady. Ne, tady ne. Jsi tady docela nechal, jako no. Cože? Lol. You lost? Ty jsi mi zavřel? Ty moment, je tam padá zrváč, omg. Zase. Ono jich je víc, ty jo. Dostal pár kritikalů, borec. Holy fuck. Holy fuck. On jde blíž? Tak to ti jebe, asi ne. To je úplně na piču, kámo, tady ta zbraň. Já chci jinou sniperku. Je dole, ten badass. Můžeme jít. What the fuck? Že tam je jeden. Holy fuck. A už je dole. Haha, bluzaj. Prodáme. V pohodě. Look at this. Já už nemám místo ani. OK. Už jsme na začátku, že to v pohodě. Teď si doplníme Volci si něco sebral, nějaký heal? Nebo já mám možná abilitku vlastně, nebo WTF? Tak to tady prodám. Prdele. Tak. Pryč. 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 Okay. Otní štíty a pohoda. Okay. Jdeme na to. Tohle už byl těžší hardcore, co? Ale to dobrý. Je to velká stýlová. A oni se tam spavli zase. Tak, tohle je kde? Tady určitě není. Nope. OK. What? Jdu helpnout, jdu na to. Lol. Dobře mířený. What the hell? Mňam.
O! The fuck? Shoot this guy! Oh, level up. Pohoda. To se úplně roztříz, chápeš to? Okej, já mám další point. Trošku namak... V pohodě. Potřebuji jinou pušku, tady to je úplně na hovno. Tak chceš jí hodit? Ne, to ne, tam to tak jakoby o to nejde, že jo. Co jsi říkal? Nailed it. OK, v pohodě. Lol. No to jsou dobrý samopaly na ty ptáky. TF. Pohodě. Pohodě. To je ale psycho. Nemám ani jednu zbraň nabito už, lol. Třeba ještě jeden. Ten je za tím tankerem. Já jsem ho netrefil. Já jsem úplnej lempl, chápeš to? Pěkný hovno. Máš nějaký SMGčko normální, ty vole? A já mám sen, akorát bylo vybitý zase. To zase všechno krásně dobiju. Ale já mám úplně teplouskou zbraň a zase nech mě tu jednu svoji prodal. Jo takhle. Tak já ti nějakou... To je všechno sbírá. Tak počkat. Nějakou pořádnou... Nějaký pořádný SMGčko. To nemám žádný, lol. To je jedno, nemusí to je SMGčko, když nějaký samopal, vole. Prostě něco, když se proti mě rozeběhnou, že jo. To mám, že. Mám v ruce. Aha.
Oho. Já počkat, tady ještě mám nějaký SMGčko. Na tady toho je jedině sniperku. What the fuck, ani netrefím. Oh, dobrou dostal. Akorát škoda, že prostě hrozně dlouho trvá, než vole může střílet znova tady ta mrtka. Jo. Jsou krabice vybraný. Jdem tam, jo? Na tu jinou mapu. Jo. Jdem zpátky do Arid Badlands, no. Poběží sem všichni. Tam je nějaký ohnivej, vole. No. What? Schoř, plamínku plápolej. Schoř, tak, pohoda. Holy fuck, badass zase. Dobře mě by odhodil. A není krytej. Tak ti jebe. To je ten fire, no. Co to je? Jo, to byla tvoje turita. Pohodě. Pohodě. No, ten fire byl zajímavý, no. No, no, ten trošku jako byl, hej. Badass fire skák. Pojáda. Takže, cože? To je tady. Ledge of Ukryt.
Sledge jde ukryt objekt. Kvůli to máme jenom jako 14 tisíc necelých. Coč? Ty jsi něco kupoval, ne? Já mám 24, 23,5. Já mám 13 900. LOL. Jsi dobrý suchárek. Tak já nezbíral prachy, když jsem myslel, že to máme dohromady, ne? A tobě to přidává, když to seberu, ne? Že když ty to sebereš, tak mě to taky přidává. Akorát teda, když si něco koupíš, tak to jde jakoby ze svýho. Jako my to máme stejně, ale když si něco koupíš, tak to jde vlastně jenom z toho jednoho. V tom případě. Zajímavý. Tak. Jo. Tady doprava. Sem ne, kam my potřebujeme? Sem musíme, no. Jestli mě to nevezme s tím autem, tak... A počkej, jo? A koupíme náboje. Koupi ty, vole, když máš peníze. Počkat, ale to já nevím, jestli to jde i k tobě, že jo? Uvidíme. Okay. Doplnilo ti to náboje? Ne. Je zase vylepšovák, myslím, ty jo. A tak to už mám, tak to nic. Takže co si potřebuju zvýšit? O. OK. Jdem na broučky, jo? Holy fuck! Počkej, oni, já si zvednu, tak mají...